Takže čokoladička, vás vítám u nový videa a dneska tady budeme hrát Hill Climb Racing. A je tady se mnou i Šimonek, ten si se mnou jakoby... Ale prostě je tady na druhém telefonu a hraje. Takže asi se rovnou pustíme do hry. Ukážu vám mé tričky. Šimonek tady taky můžete vidět, krásný flip. A teď ode mě. Boom, další flip. Jo, prostě samý flipíky. Teď budeme hrát normální mapu a až chcípneme, tak můžeme zkusit normální. Teda jakoby tu seasons. Jo. Jestli zase chcípnu na to, na flipy, neck flip, to já mám rád, ale zároveň nemám. Jo, já taky, kámo. Nemám je rád v nejhorší chvíli, jakoby, když je nechci. Ale když chceš, taky neděláš a dostáváš, ale... Ach jo. Samozřejmě jsem zase vynechal benzín. No bezva, tak já jsem zdechnul. No nic. No takže tady takhle lidičky můžete vidět, jak prostě driver down, jo. Moment, já jsem potřeboval být AFK. Jo, takže to je prostě trafit trak. To prostě nejlepší. To je to nejhorší auto, takže na to se ani nedívejte, jo, takže trak, jo, prostě. No, dobrý. No a tady máme ještě různý takový, jakože už vodančený, tuto pak budeme hrát, tak bychom možná mohli to, no prostě já nevím, co na to bylo vodančený. Jo, ale omlouvám se, že jsem teď vlastně nenatáčel, ale mě napadlo, že bych natáčel Minecraft, jenže já pokaždý, jelikož já mám jakoby už starý počítač, tak já bych natáčel Minecraft, ale prostě... Ale nejde to. Já jak mám starý počítač, tak to je takový prostě... Já teď schválně zkusím udělat 2 neck flipy s tím nejhorším autíčkem. Jo, s tím OG. No. 1 neck flip. Ale já už nevím, co jsem říkal. No prostě teďkon jsem do prčic, sorry lidi, já jsem tady vyjel do tohohle. No takže prostě já jsem chtěl natáčet ten Minecraft, jenže prostě to. Když to video potom má hrozný lagy, i když Minecraftu moc lagy potom nemám klidně. Takže budu natáčet Roblox nebo někdy i mobilové hry, ale hlavně prostě se pokusím natáčet. Jo. Jo, mimochodem tady Šimon, tak to je Simon Gaming. Jo. Jo, ty taky můžeš něco říct ke svému kanálu. Odebírejte na mém kanálu Simon Gaming. Ach jo. Ale je Simon Gaming Roblox a normálně Simon Gaming, jo, tak to odebírejte. A můžete odebírat i jeho starý kanál. Můžete odebírat i můj starý kanál, a jelikož prostě jsme tak trochu smazali účet, tak jakoby přes který jsem byl přihlášený na YouTube, tak hod už nebudu natáčet na můj starý účet. A jako na starém účtě je motorkář. Takže Motorkář. Moment, kam padá motor? No, dobrý. Chtěl jsem dát na klip, ale spíš jsem přistál na hlavu. Jedu, dobrý. Dál. Ale ne. Dobrý. Já si taky jedu. Jenže já jedu s tím malinkým autíčkem, no. OK. Sakryč, já zase vynechal benzín. Moment. Momentíček. Do prčic, já to nevyjel. Takže jo. Já se budu... Co? Že se možná budu muset vrátit pro ten benzín. To už se nevrátíš, ale... Takže jo. Já jestli chcípnu na benzín. Tak to bude fakt... Jako vážně? No konečně druhý neck flip, takže mám splněný achievement. Ach jo. Umřel jsem na benzín, málem jsem byl v mém novém tom. 1 milion jsem si kámo viděl. Jo, mimochodem kámo, zkoušel jsem tohle auto, ale to je úplně noobský. Jo, moment. Nejlepší asi ten Monster Truck. Takže jdeme si dát ještě jednu hru. A po téhle hře tak jdeme do Seasons. Jo.
A já to plním questíky. Jo. Já už jsem si je splnil. Joho. Kámo, 2 krásný No, tak flipy. nic. No nic. No nic. Šimonek už tady umřel, takže ten jde na Seasons. No už, Ne! už párkrát jsem tady umřel. Tak jako mohl to být aspoň neckflip. No tak to jo, no. Dobrý, tak jdeme na Seasons. Jelikož tam jde líp. Bezva, takže měníme Seasons. Já samozřejmě měním vozidlo. Počkat. Ještě nakoupím pár. Tady zrovna projelo nějaký trapný auto. Jakoby venku. Yes. Tak už hrajou Seasons a mimochodem můžete vidět prostě jak jo, dáme prostě skvělý flipy. Já jsem prostě super. Jo, já se taky nakoupím tady pro jistotu No nějaký nechci ty. flexit, jo. Jo. Takže jedeme, samozřejmě. Takže proto neflexím. Jo, on neflexí vůbec. Já nikdy. To já nikdy. Ach jo. Dobrý, takže... Tady to video je vlastně jenom takový, prostě, že tady hraju a povídáme No. si. Tak já to zkusím nějak okecávat. Ty kráso, benzín! A míč, bacha na míče! Míči tady jsou hrozný, protože ty se... To jsou hrozný zrádci, Jo. ale zároveň to umí být taky dobrý ty kámoši. Jo, Tady tyhle... prostě padáš na hlavu a on tě zachrání míč. Jo, kámo, tady tyhle 2 míče, tak ty mi kámo jednou zachránili život, když jsem dělal flip. Mě taky. A tady ten sebral jsem benzín. Tak snad získám aspoň IR 4. A jestli ho teď získám, když už jsem splnil nějaký achievement jiný, co tam byl na výběr, tak... Ne! Já přežil. Hustě. Ach jo. Juhu. Ne! No a jsem mrtvej. Nejsem. Tady už jsem kolikrát umřel, jenže ještě, že se to vrátilo, kámo. Šup tady zpomalím a jedu. Jo, už jsem v zimě, Jo, já už jsem taky v zimě, už chvilku jsem v zimě, no. Krásný flip tady na tohle. Rok dokončený, lidi můžete to tady vidět krásně. 1 year completed. Tady já už jsem kolikrát umřel, kvůli tomu, že jsem se tady flákl. Jo, nebudeme řešit ty flipy. Ach jo. Dobrý. Jo, 1 year completed. Nechci flexit, ale dal jsem zrovna flip a do prčic, no tak nic. No tak jakoby já pořád žiju. Já jsem dal flip, jenže tady se snad vždycky vysekám. Tak to je GG. Takže asi tak, lidičky. Tady tam bych nedoporučoval dávat flipy. A jejda, míče. A moment, můžu vám zkusit ukázat trik na ten backflip. Yes, teď jsem dal backflip. Pokud si stáhnete tuhletu hru, tak jo, jmenuje se to Hill Climbing. Hill Climb Racing. Jo, ne, to je 2, ne? Tohle je 1. Aha. No, jakože Hill Climb Racing je 2, ne? Já nevím. No, prostě je to, tuta hra se jmenuje Hill Climbing. A právě asi třeba i Racing. A pokud si ji budete chtít stáhnout, tak ji máte dole v popisku. Ty furt žiješ? Jo. Boom. Rozbouráme kostičky. A už mám 2. rok completed. Dobře ty. Bych taky chtěl. Já tady sbírám kam prachy. Tady zase malinko přibrzdím. A jedem. Další flip, jo, samozřejmě. Fuj, kostky ledu. Mimochodem, ty když vás trefí do hlavy, tak jste prostě ryb, no. Jo. Tak trochu. Na to já už jsem Ale ne. Yes, to jsem přežil, kámo. Do prčic, já zabrzdil moc brzo na ten flip. Flipíček. Vyjeď to. Jo, kdyby náhodou, tak my máme samozřejmě tuning na max, jo. Ale ne, bohužel. Dobrý to. Co se stalo? Ne, nic se nestalo. Dobře, to je... Jasný, dobrý, já nevynechal benzín, husté. Už jsem se chtěl naštvat, že jsem ho vynechal. Tak teď jste mohli vidět, ne. že jsem malem flákl o strop. A ty míče, jasný? Ne, Yes! Ach jo.
GG. Ne, to je na tom nejhorší místo, kde tam vždycky zemřu. Na jakém jsi byl? Na tom, na nějak... Na metru. 4000 něco. Ok. Já jsem teď 2000, takže asi dobrý. Tady jsem měl předtím moje nejlepší skóre a jelikož jsem neměl dostatečně vylepšené autíčko, tak jsem tady... Bohužel zemřel. Můžu to vyjet? Ne. Já tak nesnáším listy. To je ty Jsou cubové. taky nejhorší, jelikož on je pak jakoby vám podkluzali pod kolama, víte co, takže... Tu už si děláš srandu, už mám zase ty kraso. Jasný, přeletím ho. A já si jdu zahrát ještě jednou mapu, která se jmenuje Highway. Jo, to já si taky zahraju, až umřu. Mimochodem, tady není moc jakoby terén, ale jsou tu obrovský kopce, takže... Ne. Na začátku to je jako klidňánko. Yes, dobře já. On se spíš tady hodí, jet fakt rychle a nevynechávat jakože jsem právě ty full, jakože jsem právě jedno vynechal. Jakož oni pak tady jsou fakt obrovský kopce. A na to se právě, že potom to... Když potom jakože už fakt potřebujeme, tak si jakože to nitro, že si tady kopíte tu schopnost a to vám vlastně zvýší rychlost. Ano. Takže to se někdy může hodit tady na té mapě. Na tuhletu mapu fakt to nitro, ale jak vidíte, já jsem si zrovna vzal, jsem si to zapomněl přeměnit a mám ty ozubená kola, který vlastně udělají tohleto, že se mi jakoby ozubí ta kola a vlastně všechno dokážu vědět, takže se mi prostě přilepí ta kola. Takže tak no. Naštěstí, ale ne, dobrý. Yes, Year 2 completed. A druhý flip nebudu pokoušet. Kámo, jak to už budu padat? Jak co? Ne, škoda. Jaj. Co to se stalo? Umřel se 80 airtime, 22 flipů, 2 backflipy. No tak to je hustý. To bylo dobrý lidi, tohle byla dobrá hra. Tady opatrně, abych to neminul a dobil. Hele, a tady je zrovna velký kopec, jo, vidíte. Jo, ale tak jakoby já to vyjel celkem na pohodu. A to je drahé. Já si vezmu asi jenom ty... Já jsem říkal, že bych neměl dělat moc flipy, tak jsem samozřejmě teď 2 udělal. Takže to jsem prostě já, takže... Tohle prostě vydržet nejde, nedělat flipy. No, právě. Dobrý, takže ty konc taky jedu tu mapu. Tu highway. Jo. A i to je takový zajímavý, tak ty mapy budeme měnit, takže jakmile to, tak zkusím koupit nějakou jinou mapu, třeba to bude sranda. Rozhodně bych nekupoval desert, protože on tam je takzvaný tekutý písek. Mám pocit, jsem jí dlouho sice nehrál, ale myslím si, že tam je nějak ach jo, já jsem chtěl udělat flip. Tak nic. Hele lidi, já zrovna jsem vyjel do toho prudkého kopce, jak mi tam prokluzovaly ty kola, tak kdybych měl ty ozubený kola, tak vlastně by mi neprokluzovali. Ne, to jsem to řekl špatně. Asi prostě víte, to chci říct, ne? A, první flip. A ty ozubená kola právě se zabíhnou o to. A prostě, no, to je jedno. Asi víte, co myslím. Si ho zase přeletím, dobrý. Teď jsem ho vzal krásně. Protože tady Kuba má štěstí na přelétávání benzínu, no. Proč jich mám 8? Já mám 8 těch. Tak proto to bylo tak drahý. No. Já jsem si říkal. Já jsem teď měl 900 drahokamů a ale asi za 5 těch. Já kupovala 4. Tak jsi asi už měl 4. Neměl. No tak asi měl. No tak tady se koukneme a nevím, vole. Ale já si vezmu asi jenom 3. Kopneme. Ach jo. Další flip. Ačkoliv jsme říkali, že prostě flipy nemáme dělat, tak je prostě děláme. Ty jsou nebezpečný, ale zároveň je to sranda dělat flipy. Takže to prostě... Jo, já bych... Ale ne, benzín už zase. No a na téhle mapě je fakt dost problém s tím benzínem. To už jsi říkal. No. Aha, tak to jsem říkal, promiňte. Já na to prostě vždycky zapomenu. No asi tak, no. Prostě něco říkám. Oh shit! A vždycky o minutu později, nevím, jestli jsem to říkal, ale prostě řeknu, nevím, jestli jsem to říkal.
ale prostě, no víte no, prostě zapomínám. Sorry. Sorry, že mám rád hory. Ach jo. Zase ach jo. Jeď! Tak A teď jedem. A zase flip. Teď totálně to rozjedem. No nic. Tak to bylo těsný, tady jste mohli vidět. Co se stalo? Já to neviděl. Vidíš. Tady je pěkná rovinka. Teď už zase ne. No tak dělej, potřebuju benzín. Benzín. Jestli jsem ho zase někde přeletěl. No a jakože zřejmě jo. Jo, teď ho dost možná. Nazdar benzín. Benzín. Orlen benzina. A jak vidíte vlevo nahoře, u mě i u Kuby, tak tam je takový banner. No. Ne, banner to není. Prostě takový okénko, kde ubývá to a to je vlastně náš benzín. Tak. No to je v pohodě. Ne, takový kousek, viděli jste to, ne? Jsem prostě mohl jít ještě dál, akorát ne, bohužel. Prostě out of full. Kamu, řekni mi, jak jsem tady na téhle mapě mohl dát 5000. A tak to fakt nevím. Však to je úplně nemožný. Prostě jedu, kámo, úplně rychle. Nitro se zatím aktivovat nebudu. Jeď, teď fakt žádný flipy. Fajn, tak se omlouvám lidi. Ale ne. To jsem chtěl. No, moment, to dojedu. Momentíčok. Yes! To bylo krásný lidi. Dobrý den. Zbývalo fakt hodně málo. Dal nové krásné autíčko. Tedy jakoby ne nové, ale prostě krásný trak. Mocinky se omlouvám za ty flipy, ale... tak to bylo těsný. Hele, tak teď si udělám challenge, že nebudu dělat žádný flipy, a jakože jsem ještě ani jeden neudělal. A tady vždycky dělám kámo flipy, ale bohužel. Jeď! Ještě jsem zatím neudělal ani jeden flip, takže rekord. Já jsem udělal. Malem to byl neck flip, no. Tady by byl pěkný rozjezd na flip. A teď jeď! Ne, žádný flip. Teď fakt jedu. Teď nesmím zlobit. Žádný zdržování, prostě jedu. Třeba nejeď! Teď fakt žádný flipy, prostě jedu. Yes! Ne! Dělej si srandu! Čum na to! Ach jo. Out of fuel! Pane bože. To si děláš srandu, jak kdybych tam dojel. Tak můžu jít dál. Ty jsi byl úplně na tom stejném jako já. Kam zbýval prostě milimetr, ne? GG lidi, tak to bylo jakože... GG. Ale koupíme desert. Ne, desert ne, tam je ten tekutý písek. No právě proto. Ale doufám, že nevadí, že jsem právě dal jeden flip a předtím jeden backflip. Backflip. Moon, kámo. Bootcamp. A to je všechno drahý, kámo. Proč je to tak drahý? Nevím. Protože chtějí prachy. Však to jsou prostě, kámo, jenom... Však to jsou prostě jenom mapy. Já zkusím desert. Mě to celkem zajímá, ale ať je tady co chce. Spíš to vypadá jak endstone. Jo, moment, tak to si dám flip. Jo, další backflip, pěkný. A další flip. Ach jo. Asi tak. No. Ne, yes, dobrý, a už jsem se lekl. Ne. Na tom dezertu jsou ptákové, kteří do vás můžou narazit. Neprozrazuj mi to. Ne, aby ses připravil. Ne? Ale ne, já to chci. Jasný, přeletěl jsem benzín. No, tak to je Kubovo tradice, no. Tradice, A to
si děláš srandu už zase. Tradice z krabice. Co mě to napadlo? No, protože jsem to zaspíval. Joha. Kámo, tady je benzín zase každou chvíli, to bych potřeboval tam na té mapě. My jsme teď ve stanu a reálně jsme nespali celou noc. Asi tak. Takže asi tak. Doufám, že nevadí, že jsem si dal jeden flip. Ale říkal jsi bez flipů. No tak sorry, no, tak jsem si dal hold jeden flip. No dobře, tak jich bylo malinko víc, ale no to snad nevadí, ne? Že jo lidi, že to nevadí. Jo, až chcípneš, tak tam to bude přesně vypočítaný, kolik si dal flipů. Ach jo. A backflipů. Tak jestli si nedal. Ale já jsem právě nedal jeden flip, takže dobrý a zase jsem nedal jeden flip. Ach jo. Jedeme! Prosím, já ho sebral. Kámo, ten desert je strašně otravný. To jo, no. Tož jakože s tím normálním klasickým autem bych to nedal. To ne, no. A reálně oni tady okopírovali ten dobrý, terén. tak jsem zase nedal flip, no. Tak trochu. Dal nebo nedal? No, tak trochu nedal, no. Takže neckflip? No, spíš bych řekl, že flip, no, tak trochu. No. No to si dáš srandu. Ne, já to nechci věc nahoru. No Nechci a tak trochu jsem pořádný rozjezd. A teď už fakt nebudu dávat flipy. Takže, dobrý. Kolik si dal těch flipů tam v té hře? Nevím. Dobrý, sus. Kámo, proč je to tak otravný, kámo? Hlavně, že jsi mi tady říkal, že jsou nějaký ptákové nebo tekutej písek. Oh shit! Kámo, tak ten boost to totálně nakop. Jsem tady musel použít boost. Tak jo. Boost? A jakou mapu hraješ? No Ne, to si děláš srandu. Tu Highway hraju. Potom bychom mohli dát jakoby závod tady nějak. A ty už teda nechceš natáčet, nebo? Víte, já natáčím. Aha. Oh shit! Jako fakt. Jasný. No tak to jsem malinko přeletěl, no. Ty pojedu pomaličku. Ty vole. A teď to rozjedeme! No to si děláš srandu, co tohle má být za kopec. Věď ho! No jo, moje auto má na všechno. Tak, hele, jak jezdí tuto auto na max. Jako fakt. No jo, moje auto má na všechno. Tak. Jako... No, to je celkem dobrý? Hej, tak počkej. Tohle bylo docela dobrý, hele. No, tak to je celkem dobrý, hele. Dobrý rekord jsme tady dali zase nějaký. Tak a jako poslední hru si dáme Road Trip. A počkat, co? Road Trip, jo? Thank tak you jo. for playing. Hej. Ale já chci hrát. No, tak GG, no. Ach jo. Tak já znám Ragnaroka. No tak závod bohužel nebude. Oh shit! Finger Sports. Není to ono? Jo, to je ono. Závod, moje autíčko. Start. OK. Jedeme, kámo, jedeme. Kámo lidi, podívejte se, co jsem našel za mapu. 11 jezdí. To jsme dali. Teď si dáme jeden bez toho, bez boostu. Ty, kdybych to mysnul. Jedeme. A to trvá moc dlouho. Jo, tak hele, dáme taky finger tento nonce. To trvá. To je najednou tak. To jsem nechtěl. Dobrý, benzín, boom. 500, yes. A dobrý.
A teď to rozjedeme. Jedeme. 11. Moment. Ne, bohužel rekord jsme nepřekonali. Ale dali jsme takhle, hele. Silver, new record, aha. No tak to bylo za mě úspěšný. Tu já natáčím půl hodiny. To se vůbec nezdá. Takže lidičky, no moment, dáme tam tvoje výsledky ještě. Jeď. Teďkon tady ještě jede Šimonek. Takže teďkon se ještě jednou bez boostů. To by zbývá poslední boost? Ne. No, tak tam budu za dlouho. Jo. A tu káru jsem si kámo neměl brát. Hele, tak já si s dovolením ještě vyměním káru. Tak, tuto. Ještě tuto. Tak jo, Šimonek teďkon spojede. 3, 2, jeď! Jo, takže bez boostu, no ty jo, to celkem jede. Ale nebude to tak rychlý. A pak schválně s boostem zkusím. Ale jenom po chvilce pak dám boost. A pak zkusím ještě jednou. A to bude hned na začátku s boostem, jo, takže dobrý. To bylo 19 sekund, jsem tam dojel. A teď s tím. A teď, jo! Boost? Tak to jsem nechtěl. Ty jsi použil boost? Jo. No tak to ti jako moc nepomohlo. No tak dobrý, tak jsem malinko vyletěl hodno. Tak dobrý, zase 19 sekund. Prostě tady to vidíte to. A teď hned na začátku boost. Ale ne úplně hned, ale teď. A jeď. Nice. Jo, Dobře. kamo, tak to bude mega rychlý. Prostě 10... Za 11 sekund, ne? To jde. Ne, jo. tak to ne. No jo, za 11 sekund. No, tak to se asi zřejmě viděli, jak dlouho jsem to jel, takže GG. Takže lidi... Silverová medaile, bez vás. Takže lidi, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, mějte se hezky a čau! Čau!